vás srdečně zdravím, tady je Radžíš a vítám vás u kartovzletu na týden od, já si musím podívat, 5. do 11. dubna. Nevím, jak vám začal duben, je trošičku mrazivě. Jsem koukal z balkonu, jak lidi oškrabujou skla na autech opět, že včera tady byla taková vánice. No, a přituhlo. Snad nepřituhne v kartách. Tak, já se na to naladím. Čím já dneska začnu? Já jsem si udělal kafíčko, vzal jsem si sem něco k pití. Já jsem mimochodem málem skoro zapomněl, že mám točit kartozlet. Já jsem měl za to, že ho mám natočený. A teď tady sedím a říkám, tyjo, teď je neděle, taky bych měl udělat stream. No, tak jsem na to zvědavý, jo, jestli ho dneska udělám, nebo jak. Mám tady karty, ale nějak mě nenapadá, odkud začít. Tak co myslíš, Rádže? Asi jezdím poselství? No, netradičně. Tak. Nevím proč, chodím jich vytáhnout 5. Ještě jedno. Tady to. Tak. Tak začnu tím prvním. Buď plodný a tvořivý. No, tady se asi hned dostavím. Buď plodný a tvořivý. Já mám za sebou takový měsíc, kdy jsem vlastně netvořil. Namaloval jsem 2 obrazy, jeden po takové delší době, to jsem ale už říkal, že jsem maloval ten mlejn s těma věžičkama a vůbec se mi to nedařilo a pak jsem teda přesto přemaloval obraz dívky se srdnečkem. A pak zase byla taková dlouhá pauza a předevčírem jsem namaloval obraz k narozeninám pro mého tatínka. A jinak jsem měl pocit, že vůbec nejsem plodný, že se mi nějak inspirace zastavila. U té karty buď plodný a tvořivý. Tam mi jako chodí, že on je to jakoby ne příkaz. On to říká buď plodný a tvořivý. Jenže, co dělat ten moment, kdy plodný a tvořivý nejsme? Kdy nám nic nechodí, kdy jako máme pocit, že žádná inspirace není. Já jako autor jsem to zažíval také, nebo zažívám, mám pocit, že teď víc než dřív, ale na druhou stranu, ona ta inspirace jako přichází v nečekanou chvíli. No a teď je otázka, jestli jsou dostatečně velké vnější podněty k tomu, abychom byli plodní a tvořiví. Protože si někdy říkám, tak rád, že měl bys být plodný, tvořivý, jo, ale vlastně chybí nějaký vnitřní motiv taky. Vnitřní motiv, proč něco udělat? Mám být tvořivý jenom tak, že člověk se zamýšlí i nad tím, proč jako být plodný a tvořivý. Tahle karta vlastně říká, nepřemýšlej tolik nad tím, proč. Prostě můžeš být, tak buď. A plodný a tvořivý ještě neznamená vždycky malovat obrazy, že jo? To může být prostě jenom nějaký vnitřní přístup k věcem, k situacím, kdy může být plodný a tvořivý třeba i úklid, když to tak vezmu. Jo. Může, nemusí. Může to být taky rutina a pak to není plodný a není to tvořivý. Buď plodný a tvořivý. Tak co mi ještě přijde? Můžu si počkat na to, co mi přijde. Plodnost a tvořivost může být také i schopnost utvářet život z ničeho. A dělat krok za krokem může být také plodné a tvořivé. Co ještě? Vytáhnu druhou kartu, třeba nám napoví. Žij svou velikost.
To neznamená, že jí velikost větší, než ve skutečnosti máš. Chodíme i zaujmi pozici. Přijmi pozici, ve které jsi. Dobře, třetí. Před tebou se otevírá scéna bojiště, tu a tam ještě sténají živí a bolestí. Všude kolem je spoustu krve a mrtvých, za co jsi bojoval. Tady to relativizuje to, co říkám, jo? Že vlastně já nemusím jako nutně věci prosazovat nebo kroky dělat na silu. Jo? Buď plodný a tvořivý, žít svou velikost, mě ještě nemusí nutně dovést k tomuhle, jo? Že jsem za něco bojoval. Teď jsem zrovna uvažoval, jaké by to bylo nastoupit do nějaké práce, kde by člověk viděl spoustu nedostatků. Samozřejmě mohl by člověk přirozeně chtít nějak věci změnit, ale mohl bych se taky, řekněme, mohl by prozkoumat terén a zjistit, jestli tam je vůbec vůle něco měnit. Jo? I to je plodnost a tvořivost. A plodný i tvořivý může být to odstoupit od toho, jako neřešit to. Do boje. To je zajímavý. A poté, co jsem tady jako četl o mrtvých a krvi a za co si bojoval, tak najednou mám jít zase do boje. Do boje ale může být ve smyslu jako nevzdávat se. Jo? Nevzdávat své cíle, nevzdávat své touhy. A poslední, stanov si jasné priority. Možná, že to souvisí s tou plodností a tvořivostí. Jako stanovit si priority. Tak ano, můžu snít, můžu si představovat věci, mít vize, ale to stanov si jasné priority může být, ano, vize chvíli počkají, protože potřebuji se zařídit v tom skutečném světě tak, abych přežil, což je další poselství z těch hvězdných, ale to nám tady nepadlo. Je jenom je vidět, že si potřebujeme něco ujasnit. Stanov si jasné priority. To skoro zní jako teď si sedni a udělej to, ale to je nějaký proces nějakého vnitřního uvědomění. Tak, to by byly vytažené hvězdní poselství. Nevím, proč teď mě to táhne ke kartám truchlení. Tak. Ono se nám to nějak poskládá, jako vždycky. Hovořit o smrti. Hovořit o smrti. Dobře. No. Hovořit o smrti. No, přijde mi to zajímavé v té spojitosti s tou kartou. Všude kolem je spoustu krve a mrtvých. Což může být také konstatování nějakého stavu, že jo? Dobře, nechám to teď ležet a pracovat. Vytáhnu hvězdní poselství, možná mám dneska jenom vytáhat karty a pak se to nějak poskládá, nevím. Valiel, přepojení vědomí, studna přání. Jakou jdeš duchovní cestou? Zakládáš se ještě na bolesti? Co ti dodá vnitřní sílu? Je čas na přepojení vědomí, kvantová vlna, dračí dech, andělské pohlazení. Co se skrývá v studni přání? A to je otázka. Co se tam skrývá? Což jako kdyby jsme nezjistili z roviny, ve které jsme, nebo ve které jsme byli, ale musí dojít nejdřív k přepojení. To přepojení může být nějakým způsobem bolestivé. A teprve pak můžeme začít objevovat, co v té studni přání je. A pak přichází ono stanovení si jasných priorit. Teprve až když to zjistím. Karty jak nahoře, tak dole. Pojďte ke mně, holky. Tak
tady bylo tady stvaný. Teď lezly z krabičky jedna po druhý. Tak. Nevědomost. Princip nahoře mořská víla, princip dole duchovní poklady. A rybářské sítě jako syntéza výsledek nevědomost. No já mám z těch karet takovej pocit dneska, že když se do nich dívám, že tu nějaká nevědomost je. Takhle, z těch karet mám dneska pocit, že není důležité vědět, co bude. A není důležité se zorientovat. Není důležité se dotazovat. A teď mi chodí vytáhnout padlý anděle. Damian, získávání zkušeností, třeba v nějaké nové pracovní oblasti. Damian. No, se asi napiju kávy. To je zajímavý. Myslím to, jak se dneska ty karty jako chovají, jak se nespojují, že to má nějaký význam. Dobře, vytáhnu tři karty startu pana Rohlíčka. Zůstaly mi v ruce zrovna. První, mírnost, lockdown. Druhá, císařovna, pan Rohlíček ještě v bříšku, lockdown. A třetí, pan Rohlíček přemýšlí a neví. Neví, co vidí, nedokáže se v tom zorientovat. Takže vlastně ze dvou pozic, ve kterých je pan Rohlíček uvězněný uvnitř něčeho, v obou případech je uvězněný, jo? Tak z té své perspektivy nerozumí tomu, co se kolem něj děje. Takže se tady spíš otevírá nějaký vnitřní proces. A mě karty říkají, když nevíš, tak třeba hovoř o tom, kdo ti zemřel, nebo o koho se přišel, jednoduše řečeno. Když nevíš, tak si to přiznej. Přiznej si i to, že jsi zamotanej v sítích a nemáš teď nadhled a přiznej si, že nevidíš do těch věcí. Přiznej si, že tomu nerozumíš. A když nevíš, tak je to v pořádku. Nemusíš vědět, jakou jdeš duchovní cestou. Zakládáš se ještě na bolesti? Možná se nějaká tvoje bolest bude čistit ve snech. Co ti dodá vnitřní sílu? Nevíš? Tak si počkej, ono ti to přijde. Co se skrývá v studní přání? Nevíš? Ono ti to přijde. Dračí dech, andělské pohlazení, možná potřebuješ energii jiného člověka, aby došlo k nějaké inspiraci, aby se něco rozkříslo. Možná potřebuješ uvažovat také o jiných perspektivách, o nových začátcích. A nikdo neříká, běž a udělej to, ale už jenom to přemýšlení o tom ti může dát pocit, že nejsi zavřený a přemýšlení, které ničemu nevede, se může proměnit ve snění,
ve které se můžou rozvíjet nějaké moje fantazie. Když budu hovořit o smrti, možná si uvědomím, kdo zemřel, jaký život žil, jaké hodnoty měl ten člověk, čím mě obohatil. A co bych si třeba mohl vzít jakoby z jeho příkladu. A když se vrátím k těm jednotlivým poselstvím, buď plodný a tvořivý, je pak ten proces, ve kterém jste, žij svou velikost, tak nemusím být vševědoucí, můžu být nevědomý, můžu být i hloupý, když na to přijde, nemusím všemu rozumět. Ano, situace je složitá, komplikovaná, to, co se děje, mě může rozrušovat, do boje je, že to tady nebudu vzdávat. A jak to nevzdám, když si stanovím ty jasné priority? A pro mě může být třeba jasná priorita třeba i to, že budu doma, že se budu chránit. A nebo může být pro mě jasná priorita vykonávat tu práci, kterou vykonávám, docházet do práce, kterou vykonávám, bez toho, aniž bych tam měl nějakou velkou aspiraci. Svoje velké aspirace si můžu odžívat ve svých fantaziích a můžu počkat na lepší situaci. Proč? Však císařovna nestojí zrovna v příznivých podmínkách na této kartě. Jo, je kolem ní spoustu bordelů, stojí na hřebíkách, prostor před sebou si musí čistit symboly, je vynervovaná, vystresovaná, dělá si prostor pro to, aby mohla uskutečnit pohodový porod. Má ruce červené, které odkazují k tomu, že je potřeba dělat nutné věci, které i přidrží jakoby při životě. Chrání plášť před negativními energiemi, které na ní útočí zezadu. A takový může být prostě můj plán a mým nejvyšším cílem je chránit svoje duchovní poklady, které leží ve studni přání. Tedy svoje osobní přání, které nebudu shrnovat jako nemožné, které nebudu shrnovat jako nedokonalé, budu si je opečovávat. Co naplat? Prostě třeba teď není situace, abych ty sny rozvíjel, ale můžu je mít zařazeny ve svém seznamu priorit, třeba na konci. Protože tomu bude předcházet mnoho jiných praktických věcí. Když to tak vezmu, vlastně se mi tady rozkrývá podobný princip, který jsme tuším viděli v měsíčním čtení, kde se spojovala fialová a zemská energie, že je to vlastně jako v něčem podobné. Pokud mám zvítězit, tak budu volit energii Damiana, toho, kdo se učí, toho, kdo se vyptává, když nevím, když něčemu nerozumím, tak nebudu předstírat, že to vím, že to znám, že to... Ale půjdu do pozice toho, kdo se učí. Požádám o radu, řeknu si, abych mi to někdo ukázal, aby mi někdo něco vysvětlil a pak to budu dělat správně. Nepůjdu něco dělat, když nevím, jak to udělat. Může to být také třeba i hledání nějaké pozice, místa, ve kterém vím, že můžu takhle růst. Že se můžu něčemu novému naučit. Nicméně, když to říkám, tak tam vnímám hodně lehkost té pampelišky. Lehkost těch toho chmíří. Jako já to nemůžu zatížit nějakými požadavky. Ještě něco. Se podívám do šupličku karet, jestli mě tady nějaká nepinkne do voka. A jo, tady třeba.
možná to trošičku s tím souvisí. Jenom jako takový vzkaz. Tahle vyskočila, teď se mi chytí. Tahle. Přijmejte zklamání s grácií. Což mi přijde, že tu náladu ty karty mají, že tyhle karty můžou být zklamáním pro ego, ale pro duši to může být jako docela dost růstové. Nebýt za experta, nevědět, jak se situace vyvine, nevědět odpovědi na otázky. Něco mi i chodí, když můžu v klidu říct, nevím. Nevím, nic mi k tomu nechodí. Když se na to ptáš, tak v tom se vůbec nevyznám. Nemám v tom zkušenost. Jo, jako kdyby tyhle ty věty byly nějakým způsobem osvobozující v tom výkladu. Připustit svoji nevědomost. Nevím, neumím, neznám, ale rád se třeba naučím. Takže tak. No, ale teď mi chodí i tu druhou. Důvěřujte božímu plánu. Což tam může být, že se vesmír přeci postará. Já nemusím vědět, vesmír může vědět. Ale přesto můžu dělat kroky, jo, aby mě to tady jako nesežralo všechno. Můžu dělat nějaký kroky, můžu postupovat po malých krůčkách. Nemusím dělat nějaký velký kroky. No. Já to nechám teď ještě chvilku pracovat. Chodí mi tady vzít hvězdní karty, paprsky. Hvězda čistoty, buď to je jako křišťálově čistý diamant. Mně chodí říct čitelní. Chodí mi jako čitelný, být čitelný. Že by mohlo být zavádějící si třeba říct, že musím splňovat nějaký ideály pod tohle s tou kartou, jako... Ne, nemusím. Ale můžu být křišťálově čistý ve své upřímnosti. Můžu říkat, co si myslím, cítit a sdělovat věci, jak je cítím. A tím se věci vyjasní. Tím se vztahy vyjasní. Tím se situace vyjasní. A zároveň, když jsem křišťálově čistý, může přijít paprsek z hůry, který mě nějakým způsobem nasměřuje. Je to trošičku podobné, když se podíváte na tyhle dvě karty, jo, že najednou jakoby ty iluze, na které se dívá pan Rohlíček, se jakoby sformují do té čisté formy. Jako kdyby tohle byl nějaký poškozený diamant. Jo? Že vlastně jakoby cílem je přestat dedukovat, přemýšlet, vymýšlet, kalkulovat, ale nechat zářit to světlo do té své situace, reagovat upřímně, čistě, bez vytáček, umět říct nevím a tím se mě ty věci vyjasní. To už mi dává smysl. Takže takhle to nechám. No a já se budu těšit třeba ve streamu a nebo prostě kdykoliv jindy. Mějte se krásně, mějte se blaze, se mi chce říct. Mějte se blaze. Pa, pa.